asi to nebude tak zajímavé jako předchozí prezentace. Já jsem dlouho přemýšlel, jak tu prezentaci pojmout. Co vám zde říct, 10 minutách, křižáka jim mluví hodiny a hodiny a stále bych nebyl u konce. Snažil jsem se to prostě vzít z pohledu toho, že realizujeme takzvanou místní agendu 21 a ten vztah k tomu, že naše obec je chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy. Myslím si, jestli funguje prezentace, funguje. Představím vám křižánky, protože předpokládám, že většina z vás, až si na dvě výjimky, tak počítám, tak neví, kde jsou křižánky, ani to asi nevím po mé prezentaci, ale to je jedno. Křižánky leží v kraji Vysočina, v severním okraji okresu Žďárských, okresu Žďárcázelo, ve Žďárských vrších, v srdci KKL Žďárské vrchy. Máme 381 trvale bydlící obyvatel, což je asi dvojnásobek, než ale zprášili, jsem se teďka díval na internet rychle. Nemáme to takové sdružení, proto se asi stalo z toho třetí období už. Obci je vysoký podíl také dvojitosti využívaných individuální rekreaci, což ten podíl těch je už více jak poloviční. Také více těch domů, které jsou obývaný chalupáři, je než těch, kde se bydlí. Nejhorší, že nám vybírá to centrum a staví se po okraji. Je to situace dlouhodobě asi neudržitelná, fyzické udržení samosprávy, nicméně nedokážeme tomu zabránit žádnými kroky. Dám se na mapu, tak to má, to nějaký má. Křižánky leží zde, v tomto místě, Brno, Praha, to se bude tomu orientovat. Když to vezmeme ještě trochu podrobněji, tak jsme opravdu konec světa. Jak vidíte, Hlinsko je daleko, Polička je daleko, Nové město na daleko, Žďárcovo je daleko. Tam všude možná jsou nějaká místa, v okolí křižánek je skoro žádné místo, zajímavé není. Pojďme to krátce se vstavit dál. Máme obci největší vesnickou památkovou rezervaci v kraji Vysočina, což je úplně úžasné, zvláště, že to obec rozvíjet a máte to na 70% obce. V tom místě se dá dělat prakticky nic. Zároveň nedostanete ani korunu na to, tam tu památkovou rezervaci máte. My jsme město vážíme, že ji tam máme, to se tváříme. Takovou zajímavostí, co byste si možná mohli pamatovat spojit s křižným křižánkama, je, že obcí prochází zemská hranice. Já vlastně vládnu v jedné mála obcí, která má své části v obou zemích, jak na Moravě, tak v Čechách, tou zemskou hranicí je říká Sradka. Skutečně to u nás se i zažilo, když jdeme do hospody, tak jdeme na Čechy. Kopec se jmenuje Český a na Moravě máme obchod a úřad, školu. Jsme neuvěřitelně turisticky zajímavá obec. U nás je takové cíle, taky jako devět skal, čtyři palice, Milovské perníčky, Kišperský rybník. Jsme obrovský atraktivní turistické oblasti. Zároveň se v katastru naší obce nachází ty nejcennější lokality chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy. Většina obce leží v třetí zóně, ale jsou tam druhá zóna KKL, první zóna KKL. Takže tam, kde vlastně my se snažíme rozvíjet tu obec, tak kde není památková rezervace, tam okamžitě narazíme na zájmy ochrany přírody, takže se ta obec velice dobře rozvíjí. Ovšem, co by vám chtěli patří je mezi nejotřejšější realizátory, takzvané místní agenda 21. O tom bych asi dneska měl mluvit hlavně. Já nevím, jestli víte, co to je místní agenda 21. Já si ano, víte, co to je. Ale tak a asi já nemusím vysvětlovat, že Rio de Janeiro byl roku 1992, takzvaný summit země, to víte asi líp než já. Nicméně jedním z těch dokumentů, který tam vzniknul, byla takzvaná agenda 21. A když z toho jsme udělali, nebo z toho jsem udělal na místní agenda 21, je to nástroj po uplatnění principu udržitelného rozvoje na místní a regionální úrovni praxi. Je prováděna v kontrolním čase, v konkrétním čase a na místě a obcím a v regionu. Tak vůbec řeknu našim občanům, tak mě asi vyhodili do spory, protože tomu by nikdo nerozuměl. Takže z pohledu malé obce, naší obce, je to velký soubor aktivit mimo jiné, které si kladou za cíl zapojit veřejnost do dění a rozvoj obci tak, aby to rozvinul souladu do zájmy a potřebujeme veřejnosti. Takže aby nevznikaly taková sdružení, jako vznikají Prášilek, tak my máme prostě ty občany zapojeno do všeho, oni si můžou říct, můžou si ovšem vlastně rozhodovat, pokud to je rozumné a pokud je to jaková, jakoby ta, ten zájem té veřejnosti většinový samozřejmě. Jsou nějaké extrémy, jenom nějaké zájmové skupiny. Z toho pohledu naší obce pořádáme řadu veřejných projednání. Velkým investičním záměru. Řeknu třeba příklad, občané si mohli dát přímo využití peněz, které jsme získali třetí místo soutěží Vesnice roku v celodruhém kole. My jsme získali v roce 2012. My jsme dostali 1 600 000 korun a my jsme řekli lidem, vyberte si, na co chcete,
abychom ty peníze dali. Takže nerozhodovalo těch 9 lidí zastupitelstvu, kdo chtěl, přišel, měli jsme tam samozřejmě dali asi 15 záměrů, které byly realizovatelné, protože ne všechno se dá realizovat, protože ta odměna samozřejmě taková dvousečná, ale to musíte do konce roku a to znamená, že musíte udělat stání povolení, nebo aspoň být nějaké blízké fáze toho povolení. Nicméně jsme skutečně vytipovali z těch 10-15 projektů, občané tam potom diskutovali, potom jsme si dali plaktu, kde ty projekty byly napsané a občané hlasovali, každý měl dva hlasy, mohl to dát prostě na dva záměry a ten si měl nejvíc, vlastně jako zjistili peníze jako se dva záměry, tak ty první dva se realizovali během jednoho roku a ty lidé pak brali, že to je ta odměna za to místo. Pořád pravidelně veřejná fora k rozvoji obce, tam skutečně přichází, teď jsme dělali před 3 nebo 4, 150 lidí a debatovali o tom, jak by se vlastně mělo zvíjet, kde vidí největší problémy obce. Samozřejmě, já se tam musím postavit, většinou to schytám od těch lidí, co je to špatně, ale je potřeba s tím diskutovat, je potřeba vědět, co je trápí, protože to zastupitelstvo o tom může jet v těch uzavřených kolejích, mít ty klapky na oči, být omezeno tím, že ví, že něco nejde, nebo je těžce realizovatelné, ale ten občan to může být úplně jinak. Ta vazba je důležitá, aby se udržovala, aby neustále byl ten kontakt, nejenom jednou až 4 roky, když jsou ty volby, ale prostě pravidelně, jednou za rok, za půlku, za měsíc, jedno. Jak se říká, máme tam skataře a kolpáře. 200 domů je trvalé na obydlení, to je, ta obec je úplně jiná v létě, úplně jiná teďka třeba. To jsou dvě rozdílné, ten počet, to je trojnásobný. Tam najedou lidé z Brna, z Prahy. Máte tam hospodu? Máme tam hospodu, jsme realizovali obecní hospodu, takže jak najedná výzka, hned se podívám, kolik tam je třeba, to to zajímá. Obec malířů. Sledujeme také takzvané ukazatele, že to rozvoje, taky vlastně je to hodně tak nezáživné, ale my se snažíme třeba sledovat, jak nám bývají budatelé, jak nám stárne populace, jak nám se mění struktura dětí ve škole, dojíždí nějakým způsobem. Se občana se vytvořili strategický plán rozvoje obce, nebo takže přišel nějaký odborník z nějaké velké firmy a začal prostě nám tam říkat, takhle tohle musíte dělat. Ne, občané se sešli, řekli jsme si, jaké jsou vlastně oblasti, jak by ten plán vypadal. Řekli si, že náš plán je vize, přidánek 2022, jak měl vypadat. A občané říkali, že si představují, tvořili ten strategický plán toho rozvoje obce, pomohla nám s tím národní sítě měst, které jsme členy, zajistili nám odbornost a pak to jakoby upravili do nějakých takových správných osnov. Nicméně občané ho vytvořili a vlastně si ho schválili. To, v čem já vidím tu sílu té agendy, je to, že snažíme lidi vytáhnout z domu, z domova, aby neseděli doma, aby přišli a na cokoliv. Tady, co vidíte, tady lidé sedí a koukají na film, jo? My jsme zavedli letní kina, chodí nám tam i 200 lidí, jo? Dobře, jak to souvisí? Letní kino přitáhne lidi ven, oni se tam potkají sousedy, povídají si a už prostě vzniká nějaké vazby, už vzniká nějaký kontakt a není to, že jsou teď uzavřený bez jakékoliv jakékoliv vazby, to se to dění v té obci. A je, oni potom třeba i přijdou na to fórum, přijdou třeba na to projednání, spíš než kdyby žádné akce k tomu nebyly. My se snažíme ty akce zbojovat, takže třeba když jsme projednávali právě hospodu, byly ta hospoda naše, tak jsem pozval občany na promítání z fotografií a předtím jsme prezentovali tu hospodu a dali jsme se jít, jak by se jí líbila a vypadala. Když jsme združili akce a přišlo asi přes 50 lidí. Si už po času nemám. Křižánky, chráněná krajinová řádské vrchy a místní agenda. Naši občané si uvědomí existenci chráněné krajinová řádské vrchy a velice příklivě vnímají veškerá omezení, která z titulu existence KKO na ty občany dopadají. Vnímají to samozřejmě velice negativně. Při komunitních jednáních je čas na určitý posun v tom vztahu k tomu KKO, respektive k tomu, že si občané začíná trošku uvědomovat, že nám to může přinést určité výhody. Mělo to přinést určité výhody. Já jsem přišel na Křižánky v roce 98, tak zastupitelstvo názor, vykopat jednu díru na začátku Křižánku na konci a nikoho tam nepouštět, ten turista, že tam přijde, tam maximálně hodí papír, potranky a jde dál, žádný přínos neudělá. My se to snažíme měnit, to bychom museli brát dál, jak jsme vybudovali centrum, obci, náves, jak jsme napojovali to různé další služby, jak se to všechno změnilo. Nicméně, když se vrátil k tomu vztahu, řada námětů, kteří starostové, na starostové občané, vyjadřují k rozvoji obce, naráží na velká omezení ze strany páka žádské vrchy, příklad chemické ošetření komunikací, tak já bych asi všichni ekologové, tak byste se to nelíbí, že se dělo soli, jo? Ale si představte, že do toho žďáru musíte jezdit každý do práce, autobus nejezdí, jste autem,
A když je zima, jako byla v roce 2000, si říkám správně, 6, tam pouhá, tak já jsem do té práce jezdil, co se hodiny po tom sněhu, tam a zpátky. Bylo to strašné, občané opravdu chtějí v té akci především žít. A to, aby mohli žít, tak potřebují k tomu určité podmínky. A jedním z nich je chemické řešení komunikací, které vlastně není. V každé veřejném portu, které máme, tak máme záměr na komplexní odlesnění skál. Okolo křižání jsou skály, dříve byly holé, protože tam přicházeli kámoši, vysokový holokultur a byly to jak hrany dominanty okolo obce, co přilákalo turisty. Máme fotografie z roku 1900, kde přišli turisté s krásnými klobouky z města, chodí si skala. Dneska tam projete a nevíte, ty skály tam jsou. Pokud se kákalo přišlo s návrhem, že by se měl odlesnit, vznikla z toho taková hysterie, že nakonec se musel ten ředitel kákalo omluvit veřejně, že vůbec tu myšlenku vyslovil. Chtěli jsme postavit rozhledu, to nám také zakázali, rádi bychom sekli celoročně a každoročně celoplošně pomáčené loky, což se také nelíbí, zprávě KKO a rádi bychom měli územní plán. To jsou takové konflikty, které máme, samozřejmě také KKO nechce. Ale snažíme se nějakým způsobem využít toho, že u nás máme takovou cenou lokalitu hlediska tady všechny krajiny a jedním z nich je ten osvětlí, že my jezdíme na místa, kde to funguje dobře, kde ta obec využívá toho, že jsou nějaké zajímavé oblasti. Takže už odsaď se osvětlí vyrazili, a my teďka na teď celá obec, ne, je autobus samozřejmě. Vyberli jsme se hlavně na Národní a dům Národního parku Podyjí na rakouské straně v Hardegu. Máme velice zaujalo a super, že by něco podobného mohlo být taky na křižánkách podobného typu. A to se způsobá velice líbilo, pak se navštívili podobný dům v Českém Švýcarsku, krásné lípě, to už se tam to nelíbilo. Navštívili jsme obec hostitelní, mohám se stát někdo z Veroniky, pro vás je slovně zklamal. Můžeme se zkusit říct si proč. Navštívili jsme obec Krásensko, kde je úžasně opravená lípka, kde funguje Hrvatské zemní rychta, kde funguje Hrvatské zemní rychta, to nás úplně nadchlo a poslední návštěva byla v roce 2013 v Envy centru na Vysokém poli, sám také velice líbilo. Takže vznikl takový záměr postavit návštěvnický dům Krásenské rychty přímo naší obci Křižánkách. My jsme na ty jednotlivé zájezdy sebou brali, nabízeli jsme to i zaměstnancům KKO a výsledek byl velice zajímavý. Skutečně dům KK od Žádské roky vznikne na tom území ovšem úplně výrobci. Ne, takže zatím, co my jsme v tom dali na jednání, zvali jsme i zástupce KKO, tak KKO ani by o tom kdokoliv věděl, připravoval obci Krátka, no, jestli si stěžné, v místní části Krátka, v místě, kde vůbec turisté moc nechodí, kde se dá zaparkovat, tak kde je nějaký maličký doleček, tak tam připravují tam ten dům. My tu myšlenku neopouštíme, ale jako ta komunikace asi vypadá. Nicméně snažíme se spolupracovat s KKO Žďárské vrchy. Jak jsem říkal, zapojujeme zaměstnance do různých exkurzí, kde jsme jezdili třeba do Hardegu za obecní peníze. Realizujeme společné výstavy, úžasné ornitologické výstavy ve spolupráci s KKO a obce v našem vzdělávacím centru. Úžasné výstavy hub. Proto je 300 druhů, co měli na minulé, letošní to nerozpožil, ale na minulé výstavě. Výstavy s lesnickou tematikou, pořádáme je pravidelně. Společné akce, například dali jsme workshop v záměru odlesnit skály. Vítání tlačího zpěvu, úžasná akce, terénní exkurze okolí obce. Opravdu se snažíme s tou zprávou KKO komunikovat, snažíme se i občany stáhnout do těch aktivit. KKO, protože necítíme, že by KKO se takhle chtělo chovat. Dostává KKO správně k nám. My jsme nakonec dokonce realizovali naučné stezky sami vlastními silami s environmentální tématikou, protože KKO se připravilo vyhlásit nás přední generaci, ale absolutně o tom neinformovalo, jakoby jakýma cedulema turisty, že jsme udělali krásnou takovou naučnou stezku, krásné příběh krajně pod čtyři palicemi, za pilníkáře čtyřičtý kopec a osmi naše stromy. Zase je to na další upravování. Když se vyhlašovali na Andry Sadky před měsíci, tak jsme spolupracovali aktivně, dělali jsme prostředníka jako vedení obce mezi občany a oni majiteli tedy pozemku a správu KKO. A poslední takovou věcí, když jsme se inspirovali tedy, jak to funguje v národních parcích, kde pokládá, že funguje rada starostů, která jako orgán komunikuje s vedením parku, je to tak? Ano.
Tak Rakousku takhle, jo? Je to takhle, více k tomu nechci, jo? No, tak my jsme si řekli, že to taky chtěl, aby to fungovalo na hodně KKO, takže já jsem se zval všechny starosty hrazených KKO do našeho do centra, pozval jsem pana ředitele, který teda je teďka ten nový vstřícný, a tam jsme si povídali, a vidět, jak ten pan ředitel se diví tomu, že ty starosté povídají, že vlastně nejsou šťastní, jsou KKO, že prostě jsou nešťastní, že jsou na území KKO, ale že chtějí komunikovat. A ten názor, který jsme vyslovili jako starostové, ten, že by to měli my starostové aktivně zasahovat do toho, co se děje na tom území a se to území nějakým způsobem využívat. Když to KKO už máme, asi nezrušíme, že jo? Tak aspoň nějakým způsobem ovlivňovat to dění, aby to třeba věděli, že se bude v krátký postavit nějaký návštěv, aby to mohli říct si, že tam není to parkoviště, že se tam se postavit. Takže to je to poslední, jsme se teďka domluvili, že se pravidelně schválíme do za půl roku. Nejbližší téma mělo být územní plánování, území rezervace, pardon, území chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy. Protože já mám přírodu rád, jsem vystudovaný lesní inženýr, velice rád se zaobírám ekologií, spolupracujeme velice blízce se Združením Krajina, nevím, jestli znáte to združení, úplně úžasné združení těch úžasných lidí, které zase je naše povídání, ale je ta podpora, ono je podmáčený kluk, který oni si mali jako ten zatím úkol, tak oni si vykupují, i pronajímají louky, které se nesekají dlouhodobě, sekají obnovu, je to úplně úžasné sledovat, jak tam místo té třídy nějakou stovité, která tam roste monokulturně, se objeví vlastně zpátky velice zajímavé druhy, je to obnově více ty louce, obsazené těma rostlinama. Pořádali jsme už konečně dál spolupráce při pořádání výstavy s environmentální tematikou, zapojení zástupců združení do veřejných fór a tím už opravdu vlastně končím. Děkuji vám za pozornost a těším se na vaše případné dotazy, pokud se vás půjde. Takže dovolte, abych pan starostovi poděkoval, zvláště protože vážil cestu až sem z daleké Vysočiny. To je třeba zvlášť ocenit. A já teď mu prozradím vlastně, proč jsem vás sem speciálně pozval. Vím a teda toho, že děláte místní agendu jako takovou. Ale já jsem tady měl ještě kdysi, když jsem jako pracoval úředně nebo takhle, tak jsme tady diskutovali se starostama místních obcí. A oni říkali, že místní agenda to pro nás není. Jo, to je něco takového a my tady máme jiný problémy a podobně. Jo? Takže jsem pokládal za důležité vás sem pozvat, aby jako i místní viděli, že jako to jde realizovat místní agendu i v malé obci. To je velmi důležité, jo? To je něco nového. Já k tomu jako řeknu vůbec ty kategorizaci, kterou teď v České republice máme a tak dále. A myslím si, že jako je to prostě, váš příklad je velmi důležitý i pro spoustu dalších obcí. Takže jste vlastně takovýma průkopníkama. Bohužel zatím nemáte nějak následovníky příliš v těch národních parcích. To je jako velká chyba, ale věřím, že jako se vše zlepší.